Hezký den, před námi je magazín z Uherského Hradiště. Větší komfort pro pacienty, lepší zázemí pro personál, přímé napojení na operační sály i pracoviště intenzivní péče. To vše nabízí nový interní pavilon, který byl v pátek slavnostně otevřen v Uherskohradišťské nemocnici. V sobotu si ho mohla prohlédnout i veřejnost. Sedmipodlažní budova vyrostla během 19 měsíců a spolu s pavilonem chirurgických oborů zprovozněným před 4 lety tvoří srdce nemocnice. Celkové náklady na stavbu se vyšplhaly na bezmála 345 milionů korun. Více než 13 milionů poskytl ze svého rozpočtu Zlínský kraj. Zbývající část hradila Uherskohradišťská nemocnice pomocí úvěru. Opravdu myslím si, že bychom mohli tady tento projekt přihlásit mezi nejhezčí budovy nemocniční. Tady je hodně utrpení, tak si musíme dávat velmi záležet na tom, abychom aspoň trochu zpříjemnili tím interiérem i exteriérem samozřejmě pobyt tady. My se dlouhodobě chlubíme těmi výsledky Uherskohradišťské nemocnice a musím říct, že fandím vedení nemocnice, protože kromě toho, že se snaží samozřejmě dosahovat vysokou úroveň zdravotní péče, tak nerezignovali ani na vlastní rozvoj. Nové prostory nabízí nesrovnatelně vyšší komfort při pobytu na lůžkách. Personál jistě ocení lepší pracovní podmínky. Nehledě na to, že v nových prostorách budou mít lidé klimatizaci, což ve stávajících budovách interny a dětského oddělení v posledních horkých letech výrazně chybělo. Změní se i naše ambulance, které budou mít mnohem více prostorů. Změní se potom i naše ambulance gastroenterologická, kde máme nové endoskopické centrum. Pro nás to tedy bude zcela nový objekt a hrozně se na něj těšíme. Pro nás ta výhoda je, že budeme mít následnou intenzivní péči na stejném patře, jako máme tedy resuscitační stanici, bude to spojené krčkem, takže logisticky to budeme mít vlastně, když to tak řeknu, za rohem. V podzemním podlaží se nacházejí šatny personálu, lékařské pokoje, primariáty a technické místnosti. Je zde také strojovna potrubní pošty, která propojí celkem 4 budovy v nemocničním areálu. První nadzemní patro nabízí stejný systém registrace a recepce jako první centrální objekt. Druhé až čtvrté patro pak obsahuje 3 endoskopické sály, dospávací pokoje, sonografii, rentgen a lůžkovou část interny. Páté patro je plně vyhrazeno pro dětské oddělení, a to včetně specializovaných ambulancí, dětské pohotovosti, lůžkové části nebo dětské jipky. Co je obrovský komfort, takže pacienti, kteří se operují, ať jsou to na nosní mandle nebo na urologické výkony nebo chirurgické výkony, tak nebudou ráno převáženi sanitkou na operační sál. Tady jenom přejedou a těmi krčky, které vlastně spojují ten centrální objekt jedničku s dvojkou, tak se přesunou. Poslední šesté patro není určeno pro pohyb veřejnosti. Jsou zde totiž umístěny strojovny vzduchotechniky a chlazení. Právě tyto prostory si mohla v sobotu prohlédnout veřejnost v rámci dne otevřených dveří. Veškeré provozy se do nového objektu nastěhují v polovině ledna a půjde o náročný úkol. Bude to trvat 5 dnů, 4 až 5 dnů, uvidíme, jak nám to půjde. Máme to rozplánované, opravdu sestřičky, staniční sestry to výborně připravili, každý ví, co má dělat. A budeme se snažit tak, aby ten pacient to nepoznal. Do uvolněného objektu interny se v zápětí nastěhují plicní, neurologické a onkologické oddělení. Důvodem přesunu je fakt, že budova B, ve které doposud oddělení sídlila, se bude v letošním roce zásadně rekonstruovat. Tyto práce by měly být hotovy v roce 2021. Tříkrálová sbírka pro rok 2019 je za námi. V Uherském Hradišti a jeho místních částech vybrali Kašpar, Melichar a Baltazar více než 490 tisíc korun. Tříkrálová sbírka je největší sbírkovou akcí v České republice a v celostátním měřítku probíhá od roku 2001. Výtěžek je určen na pomoc nemocným, matkám s dětmi v tísni a jiným potřebným skupinám lidí, a to především v regionech, kde sbírka probíhá. V Uherském Hradišti letos vyšly do ulic stovky dětí. Bylo 49 skupinek tady v Uherském Hradišti plus příměstské části, v Jarošově 9, v Míkovicích 6 skupinek, v Sadech také 6, ve Veskách 2 skupinky. Dohromady 72 skupinek. Přestože v menších obcích nouze o koledníky není, ve větších městech je to vždy problém. Nejinak tomu bylo i letos v Uherském Hradišti. Hradiště stále hledáme. Hradiště je v tomhle specifické, že pořád hledáme malé koledníčky a příští rok bychom chtěli do škol a trošičku je povzbudit, aby přivedli kamarády, abychom měli
pokryté všechny ty ulice opravdu, že ty děti nemusí dvakrát. I dospělí chodili, někteří i čtyřikrát, i pětkrát. I přesto se podařilo vybrat v srdci Slovácka a jeho místních částech přes 490 tisíc korun. Našel se i jeden obyvatel města, který daroval finance prostřednictvím účtu. Zase ta sbírka bude pro pomoc potřebným, přímou pomoc osobám potřebným, také chceme podpořit hospicovou péči a dům, denní takový dům pro osoby bez přístřeší. Na území celého Uhersko-Hradišťska se podařilo letos vybrat téměř 2 miliony 600 tisíc korun. Jako poděkování všem koledníkům se 20. ledna bude konat tříkrálové bruslení na zimním stadionu v Uherském Hradišti. V únoru je pak v plánu tříkrálová výstava ke 20. výročí sbírky v tamním kině Hvězda. Na Uhersko-Hradišťku se v loňském roce stalo více než 1000 dopravních nehod. Na vině byl alkohol, nesprávný způsob jízdy nebo nepřiměřená rychlost. V současné době se celá Česká republika kvůli špatnému počasí potýká se stovkami dopravních nehod. Ty ale nejsou pouze sezónní záležitostí. Za loňský rok eviduje policie na uhersko-hradišťských silnicích celkem 1050 dopravních nehod. Ta nehodovost za uplynulý rok byla nižší, a to o 16 dopravních nehod, než v roce 2017. Ze statistických údajů vyplývá, že loni při nehodách přišlo o život 5 osob a další člověk zemřel po několika týdnech od nehody v nemocnici. Lehké zranění utrpělo 420 účastníků dopravních nehod a těžké 27. Z celkového počtu nehod jich nejvíce zavinili řidiči motorových vozidel, dále řidiči nemotorových vozidel a v několika případech i chodci. Řidiči se potýkali také se zvěří, těchto dopravních nehod evidujeme 211, nejčastěji se střetávali se srnci a srnami. Dále můžeme uvést, že mezi zvěř patřili i zajíci, divoké prasata, ale také domácí zvířata, to byly psy. Mezi nejčastější příčiny dopravních nehod patřil nesprávný způsob jízdy, nedání přednosti, nepřiměřená rychlost a nesprávné předjíždění. Alkohol u viníků dopravních nehod zaznamenáváme v 74 událostech a je to o 4 více než v roce předešlém. V 614 případech došlo k dopravním nehodám v obci. Mimo ně bouralo celkem 436 řidičů. Město se připojilo k pietní akci u příležitosti 50 let od upálení Jana Palacha. Lidé přišli vzpomínat k morovému sloupu na Mariánském náměstí. Na tragický čin, kterým se chtěl 20-letý student filozofie vzbouřit proti pasivnímu přístupu veřejnosti po srpnové okupaci, zavzpomínali občané Uherského Hradiště. Všichni přišli kvůli jednomu, aby smrt Jana Palacha nebyla zbytečná a nezůstala zapomenuta. Já musím vyjádřit svou velkou radost nad tím, že se této tiché vzpomínky zúčastnilo takové velké množství lidí. Je vidět, že ta památka Jana Palacha není lidem v Uherském Hradišti lhostejná. Mezi občany se objevili jak rodiče s dětmi, tak i studenti. Přestože nebyli svědky tragické události, uctili památku mladého bojovníka za svobodu a demokracii. Je důležité, abychom si připomněli skutky, které se staly, abychom se z nich poučili a abychom si připomněli to, co pro nás udělal. A abychom mu uctili památku, protože to, co udělal, udělal pro nás a pro naši budoucnost. Zavzpomínat přišli také ti, kteří mají 16. leden roku 1969 živě v paměti. Já jsem stejný ročník, jako byl Jan Palach. Chodil jsem na stejnou fakultu filozofickou. No a vzpomínám, jak jsme před těmi 50 lety šli Prahou za tu rakví. Tak jsem si to všechno připomněl. Atmosféra pietního okamžiku byla opravdu silná. Lidé přinášeli a zapalovali svíčky. Po chvíli ticha společně zaspívali hymnu. Cílem setkání bylo uvědomění si, že svoboda by neměla být samozřejmostí. V Uhersko-Hradišťské nemocnici bylo ve čtvrtek dopoledne opět rušno. Na hematologicko-transfúzním oddělení se konala akce 450 ml naděje, která přilákala stovky prvodárců. Ve čtvrtek 17. ledna se na hematologicko-transfúzní oddělení na pár hodin doslova nastěhovali prvodárci. Přilákala je nejen myšlenka, že udělají dobrou věc, ale také akce s názvem 450 ml naděje. Jejím hlavním cílem je získání nových bezplatných dárců. Těch je i přes velmi silnou dárcovskou základnu zdejší nemocnice stále nedostatek. Měli jsme za ten rok kolem 700 nebo něco přes 700 prvodárců, což není špatné číslo, protože na tu obnovu toho dárcovského neřekl.
řeknu schválně technicky parku, nám to určitě stačí toto číslo, ale je pravda, že ten věkový průměr se přece jenom zvedá, takže jsme vděční za novodárce, to určitě ano. Dveře oddělení se otevřely o 6:30 a už o hodinu později jsme se s kamerou museli doslova prodírat davem lidí. Své místo se zde našli také studenti střední školy z Uherského Brodu. 10 z nich se rozhodlo darovat krev úplně poprvé. Něco nám bylo řečeno, ale víceméně všichni asi měli takový asi pojem, že samozřejmě, že nekouříte, brát drogy a podobně, že ano, tak to jsou takové samozřejmosti, které lidi už asi ví, když sem jdou. No. Prvodárci se mohli za svou návštěvu těšit na sponzorské dary, které obsahovaly i slavu na led balónem. Kromě darování krve se mohli také zapsat do registru dárců kostní dřeně. Vypadá to velice dobře, já jsem mile překvapená. U hodně mladých lidí nacházím pochopení, už máme asi 26 dárců zapsaných, což je dobře. Projekt 450 ml naděje, který podporuje také nadační fond Via Iva, vznikl v září roku 2018. Od té doby se do registru dárců zapsalo celkem 232 nových jmen. Více než 100 výtvarných prací zaslali malí kreativci do letošního 10. jubilejního ročníku soutěže Pecka Film, kterou vyhlásilo Kino Hvězda v Uherském Hradišti. V pátek odpoledne došlo na slavnostní vyhlášení vítězů. Kino Hvězda každoročně vyhlašuje soutěž, která je určená dětem mateřských i základních škol. Letos malí kreativci tvořili na téma 2 minuty v Jurském parku. Vycházelo to z takové zápletky, kterou jsme si vymysleli v našem smyšleném příběhu, že dojde k poruše časového kontinua a tím pádem se děti a vlastně i všichni obyvatelé Slovácka ocitnou v jurském světě, včeli v Druhohorách. No a děti měly zachytit, jak to tam asi tak mohlo vypadat. Do soutěže se přihlásilo 7 škol z celého Uhersko-Hradišťska. Děti vytvořily více než 100 prací. Vybrat a ocenit ty nejlepší nebyl lehký úkol. Medailí bylo v několika kategoriích uděleno celkem 9. Vítězem veřejného hlasování se stala 5. třída základní školy Jalubí. Dělali jsme takový park s dinosaurama a vlastně každý jsme udělali pár dinosaurů a pak jsme dostali velké plátno, kde jsme namalovali celý svět a pak jsme tam přilepili ty dinosaury a udělali jsme z toho takovou koláž. V kreativitě se však meze nekladly. Děti malovali, lepili, pracovali s plastelínou nebo vytvořili ekosochy z recyklovatelných materiálů. Týmy se nám mění, občas některý tým vypadne, jiné týmy zase naopak přibydou. Nejvíc prací v posledních 2 letech zasílá ze Mařetice, ale i základní škola Jalubí se účastní poměrně pravidelně. Malí účastníci si ze slavnostního vyhlášení odnesli diplom a dinosauří perníkové medaile. Šikovní tvůrci navíc dostali výtvarné potřeby nebo akční kameru pro další tvorbu. Jeden z nejvýznamnějších slovenských umělců, Marian Komáček, představil svou tvorbu v galerii Vladimíra Hrocha. Návštěvníci zde mohou obdivovat celkem 90 grafik. Marian Komáček patří mezi významné umělce současnosti. Jeho tvorba zahrnuje kromě malby a litografie také tvorbu slovenských známek, knižní ilustrace a grafiku. Ve středu 16. ledna představil svá díla na vernisáži, která se uskutečnila v Uhersko-Hradišťské galerii Vladimíra Hrocha. Návštěvníci zde mohli zhlédnout průřez jeho tvorby od roku 1989 až po současnost. Téma jsou tam samozřejmě motivy ženy, automobily, život okolo nás, takže jsou to různé námety a je jich veľa. Velmi oblíbenými motivy Mariana Komáčka jsou automobily. Jeho otec byl automechanikem, proto své dětství strávil po jeho boku v dílně. Prvé auto, co jsem si koupil, mám dodnes a postupně přibudly další, takže mám takovou sbírku starých československých automobilů. No a venujem sa tomu, chodíme na stretnutia, popri tom robím aj výstavy. Speciálním hostem vernisáže, která se uskutečnila v Uhersko-Hradišťské galerii Vladimíra Hrocha, byl zpěvák Zdeněk Sichra. Slavnostní uvedení výstavy se také neobešlo bez malého překvapení. To byla soutěž o 3 grafické listy. Pár šťastlivců si tak odneslo domů zarámované originály. Obdivovat vystavená díla Mariana Komáčka můžete až do 28. února. Akci Vaříme ve Slováckém muzeu po 7 letech vystřídá tvoření. Aktivity startují 2. února s Jarmilou Kraváčkovou, která návštěvníkům ukáže základy výšivky.
Vaření ve Slováckém muzeu v Uherském Hradišti přineslo návštěvníkům řadu chutných receptů. Více než 40 programů o vaření si užilo tisíce návštěvníků. Teď se muzeum rozhodlo po 7 letech udělat změnu. Zájemcům nabídne od letošního roku originální tvoření. Byl problém už hledat nové témata ve vaření, tak jsme se rozhodli pro nový typ pořadu dopoledního tvoření, a to ukázat lidem nové rukodělné techniky, protože o tuto oblast je velký zájem. Na prvním kurzu 2. února se účastníci seznámí po teoretické a především praktické stránce se základy výšivky nazývané jako výřezová. Vyšívačka Jarmila Kraváčková předvede rozvržení na ploše i jednotlivé typy stehů a účastníci se pod jejím vedením naučí samostatně výšivku rozkreslit, rozvrhnout, rozpracovat a používat okrajové typy stehů. Je nutné rezervovat si místa, máme to na stránkách, na mé jméno, když napíší zájemci mail nebo zavolají, tak určitě to místo bude, a myslím si, že i ten první kurz toho vyšívání je velice zajímavý. Dokončení výšivky, barevné zákonitosti ve vyplňování vzoru a výplň v podobě výřezových stehů bude náplní navazujícího kurzu, který proběhne v sobotu 2. března 2019. V plánu jsou během roku ale také další tematická tvoření. Potom v dubnu techniky zpracování proutí, takže si mohou zájemci upléct žilu a jednoduchý výrobek z proutí. Po prázdninách pak muzeum chystá další 3 kurzy. O co půjde, zůstává prozatím v tajnosti. Magazín z Uherského Hradiště je u konce. Na viděnou se těším zase příště.